v budúcnosti nikdy neopakovalo. A proto samozrejme požadujeme trest smrti. Ako by som chcel říct, jednak to dá dobré světlo, že si víme dát pořádky ve svým sektoru. Jednak v podstatě dáme všechny podobné případy ponaučení do budoucna, že se to už nesmí stát. A navíc, tak jak jsem řekl, že bylo to proti samotným principům, nenápadnost a prostě, kdy jsem asi a musíte sami posoudit, že vaše příjmy, vaše životy a samotná existence společnosti byla ohrožena a to se už nesmí nikdy stát. Děkuji za pozornost. Dáme místo obhajově. Ještě než zástupce toho začne mluvit, tak já bych poprosil někoho z jejich familie, aby netrápil zadrženého žízní a zajišťoval jeho pitný režim, jestli to někdo můžete postarat. Děkuji. Odloží se musíme starat. Vedení společnosti, vážení přítomní, mně připadla úloha hájit tadyhle přítomného Zbícha. Jak již bylo řečeno, zabil minulý pátek, teda poslední pátek, náčelníka policie kapitána Kermináreho. Již bylo řečeno, že byl pod vedením společnosti Geologika Siciliana kvůli jeho schopností a kvůli jeho hamižností, kde bral úplatky. Avšak na druhé straně třeba také podotknout, že jak z posledního období a vývoje v společnosti Geologika Siciliana vyplývá, i vďaka kapitánovi Germinárovi společnost Geologika Siciliana mala nemalé problémy s policií a nepomáhali ani úplatky a bylo to až k vraždění policistů. Dokonca byla vypsaná úkladná vražda právě na kapitána Germináreho a nikdo z již pracujících společníků a akcionářů společnosti Geologika Siciliana nebyl schopný dopadnout kapitána a zlikvidovat ho. Jediný, kdo toho byl schopný, byl právě Zbích. Sice nekonal sice nekonal například společnosti, avšak odvedl prácu, která v konečném důsledku byla od společnosti vyžadována od jejich akcionářů. Je tudíž pravda, že jeho práce nebyla právě tichá a že si ji nikdo nevšiml, avšak na druhé straně, jak sám pronesl, ukázalo se, kdo je tady profi. Mnohé svědecké výpovědi svědků, kteří byli přítomní v pátek při takzvané popravě kapitána Germináreho, vypovědělo, že tu přítomný obžalovaný to převedl velice profesionálně, že bylo vidět, že to není poprvé, co vraždí a že dokáže mnohé věci, které jsou na vysoké úrovni. Následně bych som taktiež chcel poukázat, že z jeho činu, který vykonal, se společnost Geologika Siciliana dokázala stmelit a dokázala konečně jednat v jednom směre, kde naše familie s Kojato a Rispettato spolupracovali konečně a nebyli postavené proti sobě a nesnažili se o vyvraždění jedné nebo druhé strany, ale išli za jedním cílem a tím bylo právě uklizení
dotyčné situace, která vznikla po vraždě kapitána Germináreho. Taktéž třeba podotknout, že